Není to nádhera? Lehce běžej vlny, zelený a modrý. Nad nimi se sklání bříza, ještě bez lístku. Mocně tam stojí smrk. Holub letí nad domkem pohádkovým, kde jsem kdysi chtěl žít a psát tajemné knihy. Parník jede z ostrova Mainau, tamhle je ostrov Mainau. Jede do Meresburgu. Budám s tím jezesem. A já sedím zády k městu na svahu, jo, na severním svahu. A přemýšlím ještě pořád, že jsem tady nahou našel to datum 19, to musí být 81, 30 let. Je to, co jsem sem přišel, jo. To jsem si tady dal dovídat. Říkám, co já jsem tady vlastně studoval, že? Na té univerzitě, která je za mnou. A to ještě jsem bydlel, že jo, kousek tady od toho domečku taky podobným, s krásnou vílou a se psem. A četl jsem ty tajemné knihy filozofický, literárně vědecký a jazykově vědecký a cítil jsem jako, že jsem na pokraji osvícení v letech 81, 86, jo. To se dovedl představit, ne? Jak se mi to studovalo? Vzal jsem magistra z jazykovědy a zabýval jsem se myšlenkou determinace myšlení skrze gramatiku jazyka. Worf, Sapir, determinační teze. Prostě, a to je pravda, jo. Kolikrát si člověkem, jo, kolik umíš různých jazyků, nebo kolik umíš různých jazyků, kolikrát si člověkem. A já umím teda perfektně německy, že mi to někdo plete, a anglicky, a vím, že jsem vždycky někdo jiný, když jako delší dobu v cizí řeči mluvím, myslím a spím, jo, i dokonce. Tak pozor na to, jo. A druhý fach, druhý předmět byl literární věda. A tam jsem se zabýval anglickou literaturou, ale v podstatě teorií estetiky. Profesor Isler byl můj hlavní vyučující škola receptivní estetiky. Reception Schule Konstanz. Otázka, kde vlastně existuje umělecké dílo, jestli v knize, nebo jestli v hlavě autora, anebo jaksi v duši čtenáře právě v momentu její aktualizace. Čili to jsme zastávali my, tohleto aktualizace, tohleto působení, tohleto recepci, a to znamenalo fenomenologie, Husserl a tak dále, studovat proudy vědomí a obrazových představ a myšlenek a citů, který se to dílo určitý, nebo báseň, nebo román prostě aktualizuje v tom konkrétním subjektu čtoucím, implicitní čtenář se to jmenovalo, to hlavní dílo. A ještě historickou epochu promyslet, jak na pozadí té historické epochy ten určitý čtenář prostě díky svému osobnímu osudu to všechno bude, jak to interpretovat, jo. Aktualizovat ty obsahy toho díla. Její smyslový jaksi komponenty, jo. A v tom byla ta myšlenka, že interpretace jsou různý v dějinách, různý v kulturách a v různých jedincích, ale přece jenom jsou tam určitý mantinely, kdy jako se to musí trefit, jo. Že ten autor opravdu chtěl něco sdělit, jo. Antropologicky závažnýho, jo. To byla ta další komponenta antropologie. A tam pak ještě strukturalismus v té fenomenologii, že jo. Studovala se struktura díla, aby se poznala jak na rovině fonetický a významový a syntaktický a kompoziční a pragmatický, jak prostě vznikají ty různý významové komponenty, že jo, v jazyce a ve stylistice. A potom teda samozřejmě to měl dát tu strukturu a měl dát ty mantinely.
A potom antropologická otázka byla vždycky, no proč to vlastně lidi čtou, jo? Proč vlastně si to vymýšlíme, proč to vlastně děláme. A my jsme právě měli profesor Iře dostal teorii, že jsou takový ty epochální díla, že jako Shakespeare nebo Tristram Shandy, Samuel Beckett, který prostě v anglické literatuře značkujou prostě ty epochální přelomy, kdy starý model světa, že odchází třeba Shakespeare, konec středověku, začátek novověku a není možno pro člověka to jen tak snadno přeskočit a proto si to jako na nečisto v těch uměleckých dílech zkouší a ty spisovatelé, kteří mají jaksi ten prstík na půzu času, to dokážou vyhmátnout. Jo? Tak tohle to mě zajímalo. A když se na to dívám zpětně a spojím to s tou jazykovědou, je vlastně jsme determinovaný tím, a potom tu meditaci, co jsem tam dělal intenzivně, jako. Jakoby to všechno bylo dohromady svázané nějakou představou, že je možno porozumět a proniknout zcela svý determinaci, jak rodinný, jak osobní, jak politický, historický, řečový, jo, kulturní. A nakonec i fyziologicky v tom smyslu, že jsem byl ten vrcholový sportovec a dělal jsem tu zdravou výživu a potom ty různé techniky, že jo, qigong a tak. A snažil jsem se jako se osvobodit i od těch svých jaksi možných neduhů tělesných, tu determinaci špatnou stravou a nezajímavým stylem života nebo málo pohybu a tak dále. Jakoby to všechno bylo svázané takovou nutností proniknout toto všechno a potom jak si tedy udělat ten skok na všech rovinách do toho vyššího, do toho transcendentálního. A taky jsem se to teda pěkně kolikrát seknul, protože jsem si myslel, že to transcendentálno je duchovního typu, že jo, víc buddhismus, křesťanství, různý ty indoevropský kulty, jo. No a pak teprve jako Nietzsche, Heidegger, Klages a Sloterdijk mi ukázali, že ta opravdová transcendence, jo, ta je v těle, jo, prostě, je pomocí všeho tohohle toho být zdravej a žít dlouho a překonávat všechny ty slabiny, ať už jsou kulturní politika, Rusové tam vítnou 68. jak se z toho osvobodit, jo, utíct, jo, třeba, nebo krachy ve společenských vztazích, rozchody s dívkama, dát si kouli do hlavy jako nějaký romantik, jo, mladý Werther, jo, a nebo prostě sekty, tyhle, Parsifal, křesťanství, tyhle, buddhismus, Vedanta, Maharishi, mám vyřešit všechny ty problémy tím, že se prostě normálně upnu na nějaký systém pravidel, nějaká společnost mě bude držet, jo, a nebo establishment normálně, makat normálně, koupit si Porsche, tyhle, jezdit normálně nahory a být mistr světa v tenise, což jsem mohl mít a být mistr světa jako jsem nemohl mít, ale mohl jsem být prostě třeba úspěšný fyzioterapeut a mít takovou praxi tady někde v Zürichu nebo v Mníchově prostě a mastit velký prachy normálně. A z tohohle všeho jako prostě se dá udělat ten krok stranou do toho existenciálního nezadatelné do toho jedinečního, který je prakticky v těch živlech, jo, a v té přírodě a v tom nesvázaném momentu toho rozvinutí všech těch možností do pohybu, do básnění, do hudby, do tance, do cestování a tak dále, jo. Tak jako by to všechno bylo svázané tímhle tím neustálým hledáním toho transcendenta, který teď nakonec jsem v tom těle, protože žiju dál a dál, zatímco moji vrstevníci, mě je 56, jo, už dávno prostě hodili takovou tu kotvu nějakou a já zase začínám uvědomovat, jo. Taky, že bez té kotvy to nejde, protože málo kdo měl tyhle ty výjimeční podmínky, tu emigraci, to vzdělání, to krásné místo, finanční prostředky různého typu, nadání všeho typu, aby prostě to mohl od roku, kdy já nevím, už v Praze jsem utíkal do těch Krkonoš a hledal jsem to v roce 74-5, jo, a teď máme 2011, jo. A já mám obrovský dílo za sebou, kde tyhle ty stopy jsou zaznamenané, a z toho mě to udělat
a najít společnost přátel, který by buď sdíleli tu moji touhu ty transcendence, jo, ty dokonalosti, mladí lidi, jo, který toto mají prostě fyzičku a hudební nadání a vzdělání a touhu a to někam táhne, a nebo ty starší, kteří tohle to všechno prodělali a nějak dřív, jak se zakotvili a který by mohli mi být jako přáteli, jo. A nebo já jim prostě zase přítelem, který by jim pomáhal trošku uvolnit tu kotvu, jo, kdyby byla moc pevná. Tak jo, nazdar zatím, jo.